Velký taxisův příkop, 20 koní, všichni mají prostor, taxi! To je takový svátek náš, jako ta Pardubická. Kdo ji nevyhrál, tak o něm ani v Čechách skoro nikdo neví. Start se nezadržitelně blíží. A emoce je pokaždé jiná, no. Když vyhrájete jedno nádherné, když mám tu velmi, tak je to hrozné. Večer jsem si dal vědeci červenýho, šel jsem spát a ráno jsem na to hupnul a vyhrál jsem. Ten kůň je vděčný, když ten člověk k němu hodí vlídné slovo, prostě stará se o něho, tak ten kůň pro něho je potom schopen udělat cokoliv. Máte taky kamaráda, který vám nikdy nepodrazí nohy, a kamarád, který když se otočíte, tak vás pomluví. No. Ale ten kůň, myslím si, že není takový špatný, jak někteří lidi. Až tak vám neumí. Tohle už je přežitej skok a 50 roku, to se nehodí do dnešní doby. Těžko na cvičišti, lehko na bojišti. Už člověk cítí prostě, že to přichází ten vrchol. Teď si vezmu kufr a půjdu si ho hodit do šatny, pak půjdem na klobásu, na kafe. Počkáme, až to začne.